No, protože mě pozvali, tak já jsem se ptal, proč mě zvou, a oni to nějak jako zvlášť nevysvětlovali, no, tak taková slušnost, no, vlastně, když člověka někam pozvou, tak je hezký, aby člověk přišel, že jo, přece nebudu odmítat. To vůbec netuším, tak asi tak na práci bych tak typoval, že se mě bude ptát. Ještě mě žádná nenapadla a já to spíš nechávám na průběh toho talk show. Že jestli mě napadne na něco se jí zeptat, tak to určitě udělám. Tak docela se těším, je to takový trošku nervóznější, ještě nikdy jsem v pořadu podobného formátu nebyl, takže je to taková velká neznámá.